Pozvání do pořadu Pár minut s Alex přijala módní návrhářka Kateřina Líblová. Dobrý den. Dobrý den. Vy už léta podnikáte pod značkou Ateliér Kirke. Prozraďte mi, jak bylo náročné prosadit se v Plzni jako módní návrhářka. No, když jsme začínali, tak jako je to přece jenom už nějakých 10 let zpátky, tak ta cesta je poměrně hodně trnitá se v tomhle tom oboru prosadit. Není to opravdu jednoduchý. Je veliká konkurence v tomto oboru? Je velká konkurence a hlavně získat se jako vlastně nějakou tu klientelu je strašně důležitý a vůbec jakoby najít si svůj vlastní styl jako nezaměnitelný je taky hrozně těžký, protože ten o nějakým růstu osobním a tak, takže to je jakoby, je to opravdu běh na dlouhou trať. Vaše modely mají podle mě všechny velice osobitý charakter. Vaší nejoblíbenější barvou je černá. Ráda také, ale děláte s takovými výraznými barvami, jako je červená, fialová. Mají v ženách probudit takový ten ženský princip a zároveň ty čarodějky v nás, to sama říkáte, že každá žena je tak trochu čarodějka. Tak určitě, tak sama uznáte, že každá žena je trošičku čarodějka, jinak jako by se to tady nedalo vydržet. Ale tyhle se barvy mám opravdu ráda, zaprvé ta černá je vždycky jakoby sexy a mám ráda energické barvy, opravdu červenou, fialovou, občas teda i trošičku bílou, ale opravdu nejsem zastánce těch pastelových barviček, přeslazených, růžových a to opravdu není můj styl. Záleží vám třeba na tom, kdo si vaše šaty kupuje, protože to je vždycky vaše umělecké dílo. Stalo se třeba někdy, že jste si řekla, tak tyhle šaty se k té dotyčné nehodí a ty vám neprodám, ty prostě pro vás nejsou ty pravé? Stalo. A opravdu, když to té zákaznice jakoby nesedí, tak je opravdu neprodám, no. Se snažím najít jako jinou alternativu, teda jako vybrat něco jiného, protože jinak by s tím nebyla spokojená, že jo? Nemohla by se, když by nějak jako neseděli, opravdu by to bylo nevhodný, tak to prostě nemá smysl vnucovat tomu člověku. Kdo je pro vás osobně největším vzorem, co se týče světových návrhářů? Vzorem, tak vlastně, co se zajímám o módu, tak vždycky jako pro mě byla jakoby ta světová špička inspirací Vivien Westwood, John Galliano, těhle z těch velikáni, Karl Lagerfeld a tak, Chanel, že samozřejmě. Snila Kateřina Líblová už od dětství o tom, že bude jednou navrhovat šaty? Já jsem se zajímala o módu od malička, bavilo mi vždycky jakoby to šití a postupně jsem se k tomu sice trošičku klikatější cestou, ale dostala jsem se k tomu. Každá dobrá návrhářka musí mít originální nápady, ale i ovládat krejčovské řemeslo a umět kreslit. Určitě krejčovina jako řemeslo byla populární v těch dobách, kdy ty naše babičky měly ty své švadleny a krejčí a vlastně všechno si nechávali ušít na míru a potom tyto švadleny vytlačily ty velké obchodní řetězce a dnes už se to zase pomalu vrací a každá žena tak chce mít tu svoji módní návrhářku, která jí vytváří modely na míru. Je to tak? Určitě, jakoby postupně se to vrací. Že ty ženy se nachází právě a chtějí mít jakoby ten originál, nechávají se dělat ty věci na zakázku. A myslím si, že to určitě dobře. Největší rozkvět a boom podle Kateřiny Líblové česká móda zaznamenala v období první republiky. Za dobu, co působíte, tak těch módních přehlídek vašich bylo nespočet. Řekněte mi, když třeba ty šaty navrhnete, tak představíte si k ním i tu modelku, která by je potom měla prezentovat, že by to měla být blondýna nebo bruneta, jak by měla být nalíčená, jaký by měla mít účes, to vše spolu souvisí, nebo ne? Samozřejmě, jako, protože vlastně i když se jedná o přehlídku, tak spolupracuju s vizážistkou, s kadeřníkem, vybereme společně modelku, já mám určitou představu, jak ty modelky budou nalíčený, aby bylo jednotné líčení, aby byl vlastně jednotný účes a o tom se bavíme a domluvíme se s kadeřníkem a s vizážistou, protože to je strašně důležitý, že? Ale většinou jakoby, to hlavní slovo by měl mít ten návrhář, aby řekl prostě, budou tyhle modelky, budou takhle a takhle nalíčený a takhle učesaný, aby to opravdu mělo jednotný styl, aby vlastně celá ta přehlídka, ty šaty, aby to vniklo a mělo to ten správný účel. Co považujete za svůj největší úspěch?
Největší úspěch? No tak z jedné největších úspěchů bylo, že jsem nafotil kalendář na rok 2013 s Androu Verešovou. Tak to byl asi takový jakoby největší jakoby projekt, teda, co se týče jakoby mediální a tak, že se to fotilo na zámku Kozel. A vznikly z toho opravdu krásné fotky a zajímavá spolupráce. Vnímáte to tak, že jako módní návrhářka byste měla nějak reflektovat, odrážet a hodnotit prostřednictvím svých výtvorů, svých šatů dobu a společnost? Například vím, že Dolce a Gabbana teď nedávno přišli s kolekcí pro muslimské ženy. Je to správný tak? Měli by na to přistupovat? Jenom kvůli tomu, že to je dobrý biznis. Není to i trochu etické hledisko? Tak jako určitě, vždycky, jakoby, tak já to nechci nějak jakoby zvoličovat jakoby třeba to návrhářství, ale je to trošičku jakoby umění a to umění vždycky odráží tu společnost, tu danou situaci v té společnosti. Takže jakoby i v té módě se odráží jakoby, celosvětová situace. Akorát s tím Dolce a Gabbana úplně jako, s tím se nestotožňuju, protože s tím úplně jakoby nesouhlasím jako nějakým zahalováním, takže to se mi úplně nelíbí. Ale vždycky v té modě se odráží jako ta společnost. A co Češky? Mají vkus a cit pro vhodné kombinování barev, vzorů a látek? Nebo máme sklon ke kýči a rády kupujeme napodobeniny slavných značek, i když je to do očí bijící? Mě jako fascinuje a baví taková ta touha přiblížit se těm americkým, těm celosvětovým značkám, francouzským, a to, že vlastně jsou lidi schopni třeba si, když nemají peníze na tu značku, tak si koupí fake, který je naprosto evidentní a rozpoznatelný na první pohled, pokud tomu trochu rozumíte. A na tohle jsou prostě experti ty Češky, protože když vyrazíte někam do Turecka, tak všichni mají obyčejné kabelky a vrátíte se zpátky a každá druhá má Vuittona nebo Fendiho. Řekněte mi, kde se to v nás bere tohle? To skutečně nevím, kde se to bere, ale je to strašný. To opravdu nevím, kde se to vzalo, ale jako působí to, hlavně je to strašně vidět. A nevím, kde se vzalo jako tu ten zvyk. Teda, když už teda nemám na tu originál jako kabelku, tak jako si radši vyberu něco jiného, dostupnějšího, ale aby to bylo vkusný, protože ty fejky těch známých značek, to je fakt tragédie. Řekněte mi, co děláte ve svém volném čase. Teď jste na mateřské, máte malé miminko, je to vaše první dítě. Je to jistě velká změna oproti předchozímu životu. No rozhodně, je to určitě velká změna. Člověku obrátí život o 180 stupňů. Tak ve volném čase to je jako péče o dítě a procházky. Teda, no. Takže to a plus teda vymýšlení jako nových modelů a tak. Teda. Já vám děkuji za rozhovor, přeji mnoho štěstí ve výchově a samozřejmě také v profesní kariéře. Děkuji. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.